se tak líbí mé rovné vlasy. Vyžehlila jsem si je a jsou tak dlouhé a krásné. Kámošky, kde jste? Pospěšte si. Tady jsme. Pojďte holky, jdeme. Už jdeme. Už jdem. No holky, tak teď mi pomůžete se už česat. Dobře, pomůžeme ti. Tak Kenny, otevři moji kosmetickou taštičku. Jasně, už otvírám. Tak, Barbie, šušo, vem si zrcadlo. Barbie, a kam vlastně jdeme? Proč se ptáš? Jdeme na naší party. Barbie, Diano, slyšela jsem, že tam musíme přijít v dress code, pustí nás tam? Barbie, šušo, jasně, že pustí. Tohle je růžová party pro Barbie a Kenny. Barbie, ale já jsem si teď vypral ten růžový oblek, tak co mám teď dělat? Kenny, jak jsi mohl? Řekla jsem ti, ať si ho vypereš už před týdnem. No neboj, nějak to vyřeším. Jsem tak krásná. Hej, Barbie, žužo, otoč to zrcadlo ke mně, já jsem tu nejhezčí. Drž to rovně. Co pak se nemůžu ani obdivovat? Návím si to. Kluci, co se to děje? Jsme snad ubožáci? Nemůžeme přelíst plot? Bojíme se snad Barbie a Kenu? Jdem přelíst plot a bavit se s nima. No ty, já nebudu přelezat plot, abych byl jejich kamarád. Nebudeme za nima dolejzat, jestli se nechcou bavit, tak ať se nebaví. Víte co, kluci, nechci tady jen tak sedět. Chci, aby bylo vše jak za starých časů. Chci zábavu, party a tak. No dobře, Natia, tak co navrhuješ? Však vidíš, že se s náma nechtějí bavit. Na ty, co pak si nepamatuješ, co nám řekli, že se s náma nebudou bavit, jestli nebudeme Kenové a ty Barbie. Jo, pamatuju, ale kluci, pojďte se aspoň podívat, co tam dělají. Strašně mi chybějí a chybí mi i Diana. No a co chceš teda dělat? Přelez ten plot? Ale Keve, jestli si chce podívat, tak ať se podívá. Kluci, nadzvednete mě, prosím. No dobře, tak co s tebou, tak pojď. Hurá! Tak, no ty pojď. No ty, ale my tě nebudeme držet věčně, máš na to půl minuty. Dobře. No ta je teda hodně těžká, no tak je malá. No ty počítáme do pěti. Kluci, víte, co tam právě dělaj? Právě líčí Dianu, takže určitě někam jdou. Jo, no ty, a co dál, je tam i Dima? Jo, všichni tam jsou. Dima, Ken, Barbie Julča, Barbie Žuža a Barbie Diana. Super, Naty, tak už slez, protože tu nemáme co dělat. Tak jdem lidi, oni si nás ani nepamatujou. No Naty, já ti to říkal, ty furt, že chceš koukat za plot, já jsem ti říkal, že to je zbytečný. A dost, tak je tam normálně necháme. Na, o, ty kytičky tak voní. Čuchni si jedno rožíku, voní? Líbí? Podívejte, kluci, to je Dana. Fuh, aspoň z ní se nestala Barbie. Já jsem vždycky říkal, že sice Dana je malá, ale je normální. La. Ahoj lidi, kam jdete? Ahoj. Je tak super, že nejsi Barbie. Proč je tvá ségra? Diana si na ní hraje už moc dlouho. Jo, stalo se s ní Barbie a už se s náma nebaví. A nejenom Diana, a i všichni ostatní. Lidi, ale já jsem taky Barbie. Barbie Dana. Co? Dano, takže ty taky nejsi naše kamarádka? No kamarádím se všema, s Barbie i s váma. Dano, co máme dělat? Chceme se kamarádit s Dianou, ale ona nechce. Na ty, jak nám Dana pomůže, teď je strašně malinká. Tak v čem je problém? Staňte se Barbie a Diana se s váma bude kamarádit. Tak nazdar, další do party. Tak už je to jasný. Tak kluci, jdem najít Bílou matřičku a poprosit jí, ať z nás udělá Barbie a Kenny. Aspoň na hodinu, aby jsme mohli mluvit s Dianou a vrátit jí do normálního stavu. Na ty, to se mi moc nelíbí, co když nás nevrátí zpátky? Jo, Keve, jen na hodinku. No jestli to je na hodinu, tak v pohodě, tak pojďte. Jaké to krásné počasí, právě pršelo. A kde je duha? Chce vidět duhu. Tak holky, jsem hezká? Jo, mega hezká. Super, tak jdem na party. Jdeme. Diana, chci ti něco říct. Ahoj Dano, jdu s kámoškama a mým klukem Kenem na party. Je to jen pro dospělé, takže budeš doma. Jo, hraj si se svým jednorožcem. Zase musím jít doma. Malá Barbie, Dano, až vyrosteš, vememe tě sebou na naše party. Jo, určitě.
a jestli chceš, můžeme tobě a tvým malým kamarádům uspořádat ružovou party o víkendu. Barbie, Diano, Dana chtěla říct něco důležitýho. A jo, Barbie, Dano, povídej. Přijdeme pozdě na naši party. Víš, koho jsem potkala cestou domů? Koho, Dano? Řekni nám to rychle, už jdem pozdě. Diano, potkala jsem Keva, Artema a Naty, byli fakt smutní. Dano, kdo to je? O kom to mluvíš? Lidi znáte je? Ne. Já taky ne, tak už musíme jít, Dano, papa. Papa. Lidi, byli to vaši kamarádi. Tak tady si výlok, motřičko. Kovaná pod vánočním stromkem. My s tebou chceme mluvit. Nechápu, kdo vás sem pustil. Není zdvořilé chodit na cizí pozemek bez optání. Jaká cizí zahrada, však tu jsme častěji než ty. Poslyš, potřebujeme, abys nás udělala Barbie a Kenny aspoň na hodinku. Ale jenom na hodinu, ani o minutu díl. A proč bych to měla dělat? Běžte pryč, čekám na duhu. Prosím, chceme zpátky Dianu a naše kamarády. To se vám nepovede. Z Diany je Barbie a už se nevrátí. Prosím. Aspoň to pojďme zkusit. Dobře, ale Kev mi musí dát dárek. A jaký dárek bych ti měl dát? Kapse máš drahý prsten, jestli mi ho dáš, tak z vás udělám Barbie a Kenny na hodinku. Co? Jak to může vědět? No sice to bylo moje, ale tak dobře. Naseď mi ho. Kev ti dal prsten, tak dělej, kouzli. Keve a Arte, jakou barvu vlasů chcete? Nám to je úplně jedno. Takovou barvu, jako mají Kenové. A já chci růžové tričko a kudrnaté blond vlasy, prosím. No dobře, jak chcete. Raz, dva, tři, staňte se Kenny a Barbie. O, Arte, dívej na ty vlasy. O, můj bože, Kevo. Ty nevypadáš o moc líp? No, mně se moje kudrnaté vlasy líbí. Co to mám na hlavě, to si nemohla udělat něco stylovýho. Jo, Keve, ta víla ti úplně zkazila účes. Tak kluci, přestaňte se hádat, jdeme, kmotřička udělá všechno dobře. Počkejte, pamatujete, že to kouzlo je na hodinu? Jo, my víme a to stačí. Jo, Keve, jdeme. No to se podívejme, stejně nejste praví Kenové a Barbie, jste jenom padělky. Podívejte, kdo to je? To jsou taky Barbie a Kenové? Barbie, Diano, já to nechápu, teď já jsem to jediný Ken. Jsou to padělky. Stop lidi, jdu to hned vyřešit. Kdo jste? A co děláte na mý zahradě? Diano, ty nás nepoznáváš? To jsem já, Naty. Stala jsem se Barbie. A to je Art a Kev. Stali se Kenny. Lidi, slyšeli jste to? Tvrdí, že jsou Art, Kev a Naty. Nevěřím jim, co myslíte? Mám jim věřit nebo ne? Ne, nevěřím, však nevidíš, že jsou úplně falešní, nevypadají ani trochu jako my. Diano, jsi normální? Zeptej se své víly k motřičky, jestli nás proměnila v Barbie a Kenny. No udělali jsme to hlavně proto, že chceme být vaši kamarádi. Však koukněte se na jeho vlasy a moje jsou úplně ulízaný. Počkejte, musíme si promluvit. Lidi, co myslíte? Měli bychom je vzít do party? Myslím, že jo. Naty vypadá jako Barbie, má blond vlasy a růžový tričko. A kluci vypadají jako Kenové. Jo, a mimochodem, Diana potřebuje víc Kenů. Oni nevypadají jako Kenové a nejsou stejní jako já. Poslyš, nejsi jediný Ken na planetě. Pojďme je vzít do party. Jo, tak dobře. Tak lidi, bereme vás do party a budeme vás hlídat. Pokud zjistíme, že nejste praví, ale falešní, tak vás hned vyhodíme. Jo, hned najednou. Yes, dokázali jsme to. No dobře, dokážeme vám, že nejsme falešní. Barbíny a Kenny, tak řekněte nám, co děláte zítra. No, máme jít na růžovou party pro Barbie a Kenny. Chcete jít s náma? Vememe vás sebou. Kenové, pojďte sem. Pojď sem. Pojď sem. No tak jdeme. Tak jdeme. To nechápu, to se Art a Kev rozhodli, že se stanou Kenny? Hej lidi, a co já? Počkejte na mě!